tak ti, milí Marťásku, ukážu, jak vypadají takové naše pohodové výšťky. To je pan Eda. Tam řechtají koně ve výběhu, ale ty nejsou přesto chroští vidět, ale za chvilku to bude vidět. Takhle to je. A tady jsou výběhy, jo, vidíš, výběhy, koně už prdějí domů na oběd. Tady máme hmyzí hotel. To je ta naše zoologická zahrada v Zájezdě, nebo na Zájezdě. Tamhle vzadu, jestli vidíš, tam je úl pro včeličky. A med jsem tam tu ještě teda neviděla, ale dobře. No, pak tady bude další exponát zoologické zahrady. Eda na něj taky kouká. Jo, Eda totiž ten se vždycky vzdělává. Motýlí louka. Motýlí louka. Ještě jsem, jo, vidíš, je tam jeden motýl, mohl se zahlédnout jednoho běláska. Pozor, tamhle je zajíc. Tamhle zajíc hopká. Vidíš ho? Vidíš toho zajíce? Nevidíš, nevadí. Jo, tady další jo, zajíc běží liška k táboru a zajíc teda běží k táboru. Zase nějaký kuň řechtá. Tady je bordel, níž bordel, šutry, hlína, ale teď přijde teprve to nejlepší, jo. Eda stále jde. Já nemusím nic dělat, to je strašná jako paráda, jako vymyšlený je to hezky, to ježdění na tom koni. Tak tady to je srub, to patří taky zoologické zahradě a ten srub stavěli letos v létě a tady děti chodí na příměstské tábory. Tady je další srub, ten taky stavěli. A tady mě fascinuje ten barel na tu dešťovou vodu, to je bomba. A už se blíží zlatý hřeb zoologické zahrady, šípkové keře. A no a on je zalezlej, ten dromedár. Velbloude, vylez! No, takže velbloud je v tamhletý boudě, kde sedějí ty lidi. A jenže prostě bohužel velbloud na to sere, no. Tak se lidi podívají aspoň na koně. Edo, zamávej. Dobře, nic. Velbloud prostě asi nevyleze. Prostě velbloud na to sere, na něj moc horko asi, nebo co. No, tamhle jsou lamy. Počkej, já tam zajedu, abych ti to... Jo, tady pořád králík. Teda zajíc, pardon. Zajac, hop. A pozor, tady by měl být, kdo by tady sakra měl být, nevím. Tak pozor, jdeme dál. Tady jsou lamy. Lamy jsou schovaný. Tady lamy. Lamy. Podotýkám, že není úplně běžné, aby kůň v zoologické zahradě se z vystavovaných exponátů nebál. Zde pštros. Ale můj Eda je prostě jedinečný a nebojí se ani pštrosa a malých pštrosáčat, který tady teda nejsou. Ale bude tady i rys a ne, další pštros. Pštros? To má ale nožisko. Kurva, už se začíná ten Eda trochu bát, ale máme tu rysa. Hlavní hřeb, rys. Rys. Ostrovit. Šelma. Číhá a chtěla by ulovit koně. Ale kůň, no to sere. Má větší hlavu. No tak to by asi stačilo. My jdeme na tu výšťku. Ale ten rys je fakt hustej, co? Rys Ostrovis. Wow. No tak jo, tak hele, tak se měj hezky. Užij si to v té kanceláři a já jdu na výšťku. Čau. Pa.